Dobrý den, já jsem Šedran a vítejte u 28. epizody ze série Agrarian Skies 2. V poslední epizodě jsme tady pracovali na botány a v tady té epizodě na tom určitě budeme pokračovat. A dělali jsme tady nějaké takové základní věci, nebo spíš takový spíš pokročilejší lehce, a takových pár užitečných věcí, jako je třeba tady ty pylony, které jsou na enchantování, potom jsem tady teda přidával tady ty endoflamy, dělali jsme nějaký poušny a vy si můžete rovnou všimnout, že já jsem tady přehoď Parky Tech, který mě teď tady vyrábí manu, protože jsem si říkal, že krmit furt tady ty endoflamy a koulama, tak je trochu pomalý pořád na mě. Takže krmím teď a tady ty entíčka a tady ty tři kytky vzadu. Jep, bum, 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 žádný výbuch, všechno to zpracuju a posílají to sem. A to funguje celkem docela luxusně, teď jsem v podstatě začínal a na staku a už mám zhruba jak čtvrtku tady toho mana poolu a zaplněno asi tak zhruba za 40 těch TNTček, což myslím, že celkem v pohodě. Já mám sand, mám na to automatickou výrobu a mám gunpowder, takže to není žádný problém. A já jsem taky teda krmil tady ty kytky, oni jsou strašný tím, že v podstatě vy jim hodíte věci na zem a místo toho, aby to snědla jedna kytka, tak to sní úplně jiná kytka. Tak to mě úplně tak nějak odradilo od toho je používat. Takže tam teď takhle nechám. A možná jenom tak na dekorační takový účel. A teď já bych se chtěl teda podívat na další věci. A první asi, s kterou bychom mohli začít. Já totiž mám Terra Steel, což je celkem užitečná látka z posledního questu. A ten budu potřebovat na pár věcí. A jedna z nich, na kterou bych se rozhodně chtěl podívat, tak by byla tady Alvhomancy, což je teda teď pro mě jenom portál tu Alheim, což je teda taková elfí dimenze, respektive je to spíš jenom takový portál, který vy potřebujete sestavit a potom můžete do něj házet věci a nějaký zázračný mužičkové vám vyhodí nějaký lepší věci zpátky, protože jsou vám strašně hodný. Což je teda tady ten Alheim portál, a když ho dám vizualizovat a tady to zavřem, a říkám zavřem, tak v podstatě a já mám možnost si ho tady natočit a mám možnost si ho plásnout kam chci, kdybych si ho chtěl třeba plásnout někam, nejme tomu a místo tady toho a třeba někam sem, tak stačí pravě klikou, myslím, že prázdnou rukou, tak ono se to zastaví a takhle v podstatě už to jenom čeká, než já tam dám ty správné věci. A co tam teda já potřebuji dávat, tak to je teda Elven Gateway, což je teda jenom Livingwood a právě tady ten teda Steel Nuggety. Potom dvakrát tady ty Natural Pylony, který taky potřebují tady ty teda Steel Nuggety, který se teda jinak vyrábí trochu složitě, chce to hodně many hlavně. A potom ty základní pylony, což pro mě není žádný problém. Tak, potom je to teda jenom už akorát základní dřevo, nějaký glimmering dřevo a jenom nějaký mana pooly. Takže s tím jsme mohli začít. Tak jo, všechny materiály máme pohromadě, takže už jenom tady krásně kam to patří, je takhle dvakrát Natural Pylon, pravda, je tam, tak a tady to teda bude, tady jsem dva Living Woody, já bych to možná mohl, ne, nemohl, ok, si říkal, že bych to mohl dávat, protože tady ten spodní blok je trochu vysunutý, takže v podstatě jenom kliknu na to blok dopředu, ale jak to asi nepůjde, takže ta zeď je trochu dál. No, každopádně. A sem dáme teda tady ty svítící bloky, to je teda jenom glowstone plus ten living wood, to není nic těžkýho. A tady koukám, že asi budu potřebovat tady to vykopnout. Možná ještě potom budu se vykopnout pár bloků. Ok, ok, možná, že bych asi vypnul tu vizualizaci, abych viděl, co se tam je. Tak, schválně. Ok, takže asi tady budu potřebovat ještě vykopnout tady ten blok. Takže to jde nahoru, takový pocit. Yep, ok, tak tady teda bude jeden blok, tady to potřebuji odkopat, tady to potřebuji odkopat. Zdemolizujeme barák, aby jsme měli lepší barák, jo, to zní jako plán. Tak tady bude teda ten poslední a jenom pár dalších bloků sem a skoro hotový, super. Elven Gateway, tak paráda, tak to máme. Tak, teď já teda budu potřebovat na jeho spuštění nějakou manu v těch mana půlech a potom budu potřebovat to aktivovat. Tak já vlastně nejsem úplně 100% jistý, kolik to teda bude potřebovat many, ale co říká knížka, tak v podstatě
Je dobrý, když to člověk zapne, tak to nechá běžet. Jo. Tak tohle asi nebyl dostatek. Tady to je prázdný. OK. Jo. Takže v podstatě to pro mě znamená. A zapli jsme to. To je dobrá zpráva. Možná, že to tady vyslalo, protože tady to posílal do toho druhého. No, tak já to tady asi ještě chvíli nechám. Ale co já teda budu potřebovat, tak je to zapnout a potom to nějakým způsobem rozumným udržovat v chodu. A možná, že tam chvíli asi budu posílat manu, protože a nejvíc many to, že když se to zapíná a potom to teda potom už jí jenom trochu a že je lepší to zapnout a nechat to běžet v podstatě. A když tak vám to vyžáhne všechnu manu z mana na půlu možná časem, ale myslím, že to asi podle knížky se víc vyplatí to dělat tady tím způsobem. Tak jo, mezi tím teda, co se tady tu bude naplňovat manou, tak já bych chtěl udělat pár věcí. A můžeme to tam všechno celý? Úplně bez problému. Jop, OK. Tak, já bych si teda chtěl udělat jednak zbroj, abych měl tak nějakou lepší, když už máme teda tady tu botany tak nějak rozjetou, tak v podstatě proč to nevyužít, tak si uděláme mana steel. A potom bych teda chtěl tady ten mana steel lehce tak udržovat a k tomu tam teda slouží, mám takový pocit, taková tableta. Jep, tablety. Tak, a to je přímo tady, mana tableta. A nic těžkýho, akorát Living Rock a buď mana perla, mana diamond. Já mám u sebe diamond, takže ho můžeme asi rovnou zužitkovat. Takhle, OK, tak. A tady ty tablety, mám teda možnost jí znít nějakým způsobem. zpátky. A jakým způsobem bude operovat? Nebo spíš, jo, já asi můžu znít, jo, jasně. Sparing mana to items, accepting mana from items, sparing mana to items, jasný, chápu. Takže když to takhle hodím na to, tak by to mělo pomalu a jistě takhle nabírat manu. A mám takový pocit, že to ani nepřitahuje ten magnet, co má na sebe, což je superový. Tak, ups. To by se slovo dobře. Víc TNTček. OK, OK, máme teď trochu víc many. Já jsem dokonce koukal, že jak mám tady to armor na sobě, tak tady zapasem, jo, jo, je tam trochu vidět, mana tableta, jo, to je luxusní. Když ji teda nemám v inventáři, tak tam není, ale v okamžiku, kdy ji seberu, tak mám jednak manu tady a jednak manu teda mana tableta zapasem, což je celkem slušný. Tak, já teď teda mám trochu víc many, uvidíme, jestli to bude stačit. OK, OK, a ne. OK, vypadá to, že tady ten portál bude chtít trochu víc money, než to vypadá. A, takže já se asi pustím do výroby nějakého lepšího systému pro tady tu výrobu money. A vypadá to, že asi bychom mohli zkusit třeba tady tu kitku, která jí jídlo a podle toho, kolik jídlo v podstatě dává saturaci a takové věci, tak to dává manu. Což by mohlo být dobrý třeba na té tý mapě, když člověk vyrábí třeba nějaký jako jídle Delighted Mealy. To bych třeba chtěl zkusit. OK, tak jo, tak já teď mám vyrobený 4 tady ty kitky, který jedí teda teď tady ten Delighted Meal. Já teda teď krmím ručně. A vypadá to, že oni to vždycky snědějí, chvíli čekají, než budou trávit a potom teda a začnou produkovat manu, celkem slušně. A tu teda posílám přes tady ten mana spedr, já bych asi potřeboval trochu lepší ten mana spedr, protože on to vůbec nezvládá. Celkem v podstatě pořád plnej. Tady ty dva teda to taky nezvládají. Jo, ty se taky celkem rychle zaplnějí a potom se to posílá sem. A to jde celkem v pohodě nahoru teďkon, akorát já bych potřeboval jako nějaký trochu lepší systém na to, abych to tady krmil, abych to tady nemusel krmit sám. Takže bych docela zkusil pár dispenserů, že bychom tady na to dispensli. A právě tady to jídlo, když jsme třeba dali každému 11, tak by to třeba snad pomohlo, snad by to už bylo statečný množství many, tak. A to teda bych tady chtěl lehce zautomatizovat, že bychom se v podstatě, to asi nebude fungovat, asi takhle, jo. Na míři trestnu do toho, paráda. A že bychom teda tady měli nějaký přesýpací hodiny, který by tomu říkali, ty jsou mimochodem taky z Botánie a vyrábějí se přímo takhle. A který teda posílají signál v okamžiku, kdy se přesypou a můžou do sebe natáhnout tady ty tři druhy sendu. Já si asi vezmu ten heated send. Já jsem to teď v podstatě zkoušel jenom sedím. Ale vesměs, a když to dá takhle písek, tak by se to OK.
Kam šel ten písek? Sand? Jo, ono to snědlo a všechno najednou, chápu, ok. Tak ono se to v podstatě přesývá, já to možná si ten písek vezmu zpátky, aby to bylo trochu jasnější. Nechám jeden v ruce, jo. Tak to v podstatě takhle každou vteřinu bude přesýpat a když to přeseje, tak to udělá redstone signál, takže to je takový timer v podstatě z botány, který tam je, akorát vypadá celkem luxusně, tak ten písek chci zpátky. A já teda tam dám heated sand je teda 10 sekund a potom se tam dá natlačit soul sand a ten je minutu a můžete toho tam dávat, jak to tak vypadá, tak asi celý stack, tak. Takže bych to tady chtěl tak nějak naměřit, asi bychom mohli zkusit třeba 20 vteřin, jenom tak, ups, to je heat sand. To není recent, ok. Chce to no ok, v tom případě asi nebudu používat tady ten červený sand, protože to není ten sand, který chci. Ale spíš použijeme tady to. Tak 20 vteřin by mělo být 20 kusů. Tak, paráda. Tam hodím, tady to napojím. Redstonem. Redstone, halo, kam šel? Redstone! Safrak, já tohle nemám rád. A je zpátky, ok. Tak jo, takže jsem dám v podstatě redstone, tak a chvíli to budu kontrolovat, jestli těch 20 vteřin je dobrý čas, jestli to není dobrý, tak to potom prodloužím nebo zkrátím, abych to tak nějak vychytal v podstatě a nechal ty kytky vytrávit manu, nechal tu manu poslat všechno do těch a v podstatě mana půlů a potom se o to je tak nějak extra už nemusel starat. Tak zní plán. Ok, tak jo, tak jsem to tady lehce teď otestoval. Myslím, že úplně ideální čas by byl něco mezi minutou 40 a nezamknul jsem to, že ne? Locked. Přesývá se to, že jo? Doufujeme. Kdo ví, to poznám časem. Ideální čas je teda minuta 40 až minuta 50, jak říkám teda, já nemám red sand. Ještě bych se možná podíval, jestli ho náhodou nedokážu vyrobit. Red sand, asi jo, skle, hardened skle, ok, tak to můžu udělat, v pohodě. No, když jsem to tady tak sledoval, tak myslím, že ty 2 minuty budou asi úplně perfektní. Ale i tak pro jistotu si udělám tady ten alchemical catalyst, kdybych ho náhodou potřeboval, protože to je hodně užitečný třeba, když má člověk nějaký flash, nemám flash. A trochu, ok. Tak v podstatě může přeměnit třeba tady zombie flash na letter a to myslím, že jedna z těch užitečnějších věcí, co se tady s tím dá dělat. Ok, tak jo, tak teďko máme v každém monopolu asi tak čtvrtku many, což bych řekl, že by mohl být asi taková další hranice, na který bych to asi zkusil. Skválně si teďko dokážeme otevřít ten portál. Vypadá to nadějně, ok. To je superový, dobrý, ok, vyžáhlo to asi půlku z té čtvrtky. Ráda, tak já můžu tam teda hodit tady lexikon od ten, já ono mě to vyplňuje zpátky, protože to nikdo nechce. A máme Elven Great, ráda, super, ráda, tak. Máme teda lehký vylepšení a co mě tady teďko asi bude zajímat, tak jsou elfský znalosti, který se týkají mana manipulationu a konkrétně Elven Mana Spreader, to byla asi taková lepší verze. A na to budeme potřebovat nějaký Dreamwood. A otázka je, jak se Dreamwood vyrábí. Jestli ho náhodou nenajdu v basicách, jestli ho náhodou nenajdu tady. A první asi instinct by mě řekl, že bych asi ze systému vytáhl Living Wood a hodil ho dovnitř. Co ty na to? Co takhle dva? A jo, ok. To je ono. Paráda. Nic těžkýho. A hodíme to tam všechno. Proč ne? Pojďte zpátky. 3, 4. Víc. Víš co? Když máme takový dobrý obchod, tak tady máš 10 kousků. A láduj zpátky. Jo, to je celkem dobrý obchod, jo. Ráda. Ono by to teďkon teda nemělo jíst nějak extra tu manu, takže doufám, že se to tady aspoň chvíli udrží aktivovaný. Já to ještě budu potřebovat rozhodně na pár dalších věcí, ale ráda. To máme teda portál, a to vypadá celkem solidně, ty kráso. Dobrý, ok. Takže já teďkon můžu vyrobit další věc, co mám teďkon do questu, což je teda konkrétně právě ten Elven Mana Spreader. Tak jo, jdeme na to. Takže ještě bych tam docela udělal nějaký mana ingoty. Ok, ty tu sem, házej to dozadu.
Mimochodem, když tady do toho portálu hodíte nějaký věci, který by asi nic neudělal, jako třeba TNTčko, tak to je v podstatě jako kdybyste je vyhodili do voidu, tak už se nevrátí. A všechno, co teda nepatří do receptu, tak už vám v životě ty elfové nevrátí a nechají si to na památku, staví si to na nějakou nástěnku nebo buchy, co s tím dělá. OK, takže teďkon, spreader, tady ten, tak, skoro. Já používám, OK, dej mi to takhle, já si to tam skládám sám. Tak, krásně tady Elementum Ingot a tady dva šedý, paráda. Super, máme tady ten, tak okamžitě jeden využiju. Máme ho takhle místo tady toho, paráda. Tak, ten teda by měl být schopný posílat tu manu rychlejc. Když se na to tady podíváme, tak teďkon pracuje s tady tím vzadu. A současně pracuje s tím a současně pracuje s tím. Jo, protože to posílá rychlejc, jasně. Takže teď v podstatě ty kitky jsou to, co to zdržuje v podstatě. Takže teď bych asi teoreticky to mohl ještě trochu urychlit a vyrábělo by to tady manu ještě celkem rychlejc. Paráda. A je dobrý vědět, že tady to teda vyrábí rychlejc manu, než tady to dokáže spotřebovat, protože potom si to teda můžu nechat takhle v oběhu celkem dlouho. Supravý. A ještě víc supravý je teda, že máme 3 terastyl ingoty za tady ten quest. Oh yeah. Luxus. Tak jo, a tím pádem teda se dostáváme už pomalu alisti k poslednímu questu, který je z tady tý řady 92%, takže to je 8% tady ten quest. Což je mě trochu líto, protože jsem možná z té botany chtěl dělat trochu víc věcí. Možná ještě budeme, uvidíme, protože teď mám v podstatě produkci many. A každopádně, to, co po nás chce tady ta knížka, tak je Orchid, což je teda kytka, která je celkem zajímavá, ale taky kytka, která chce teda celkem zajímavé věci, protože Orchid? A ona tady není? Nebo se píše jinak? Orechid, ok. To dává smysl, popravdě. OK, tak tady ten Orchid v podstatě je asi nejtěžší kitka, kterou jsem kdy viděl. Když se na to podíváte, tak ty lístky jsou celkem v pohodě. Tady ten redstoneový hrud taky v pohodě. Takže mě to přivádí k tady těm slot runám, který vypadají celkem. Možná na dlouho vyrábění, ale časem bych se k tomu asi určitě dostal, jak to jsou obyčejný tři listy, nějaký spider oko, Air, Fire, to mám v inventáři, potom když se podíváme na Pride, tak Summer jsem teď před chvíli vyráběl, Fire jsem vyráběl, ještě mám nějaký diamanty, nic problém. Tak a potom teda to po mně bude chtít jeden Pixie Dust, který zase vyžaduje tady ten portál. Ups, ok, jsem nechtěl. No, Ender Pearl, ok, tam tu si můžu nechat. Tak, pojď zpátky. Když se nepřeměníš tady, jak se budeš přeměňovat tady. Super. Tak, to je mnohem lepší. OK. Tak. Dobrý, paráda. Tak máme Pixie Dust. Takže teoreticky já bych asi teď už mohl tady ten portál vypnout a už bych ho k ničemu extra nepotřeboval. Tak jo, poslední kytka na výrobu. Tak, já jsem zahodil bucket. Možná, že bych si ho mohl nechat naplnit vodou. Lenost je velká, tak pravda. Takže, jeden světle šedej, jeden šedej, tak jsou ty enchantovaný, potom šedej, zelený, světle šedej, žlutej, modrej, červený. Tak, k tomu Rune of Pride a Rune of Sloth a Pixie Dust. Už tam vidím, jak to tam na mě dělá ty partik efekty, to je dobrá zpráva. A jak to si? To nechce. OK. Kde je chyba? Chybí ta redstoneová tráva. Teď se na to kápnu. OK. A ještě redstoneová tráva a jak to si? Yep, super, paráda. Tak jo. Tak to bychom teda měli orčit. Dostanu ještě jeden. A vyberu. A tím bychom teda měli a další řadu, Botanica Engineering na 100%, uje, to bylo celkem v pohodě. Ještě bych se možná pozastal trochu u toho Orchidu, v podstatě co on dělá, tak je, že si bere manus okolí, mám takový pocit. Nebo možná, že do ní to potom budu muset vystřelit. Ale každopádně, když já kolem něj dám stone, třeba kle, tak on by si, možná ještě blíž, tak on by si ho měl všimnout.
Po případě, když se ho nevšimne, jako donutíme si všimnout. Zpá, jestli to do něj vystřelí. Vystřelí, ale on si to nebere. OK, takže musí být trochu blíž. Takže ho asi trochu přesuneme k nějakému manapoolu. Třeba tady sem, jo. Tady je třeba nějaká mana, OK. Jo, to vysos, úplně v pohodě. Všechno vysos. A ještě vůbec, ještě nemá dost. Tak, a on co teď teda dokáže? Je si všimnout tady toho kamene. A v okamžiku, kdy má dost many, možná, že bychom tady mohli odpalit nějaký TNTčka. Ups! Ups, to se ne... Já si srandu. Větší dosah. Tak on teda všechno natáhne do sebe a bude se snažit přeměnit tady ten kámen. Bum, a je z něj Certus Quartz. Jo. Tady ten orčit totiž přeměňuje všechny kameny na orečka. Tak jo, tak to by bylo všechno pro tady tu epizodu. Takže děkuji, že jste se na ní podívali a naschledanou.